Milí diváci, vítám vás u dalšího rozbalovacího videa. A ti z vás, kteří mě sledují déle, víte, že já rozbaluju každou blbost, která se mi dostane do ruky. A tentokrát byl výprodej v takových těch mini stáncích Chibo, to znamená, je to ta prodejna, kde se prodává káva, eventuálně to koutek někde v Kauflandu, kde prostě Chibo má svůj jakoby prezentaci. A kromě té kávy, tedy potravinových výrobků, se tam prodává i spousta nepotravinových výrobků, většinou je to sezónní zboží, takže se to rychle mění. A pak samozřejmě dochází i k tomu, že když sezóna končí, tak se nějaké zboží vyprodává. Nemyslím si, že by zrovna končila sezóna kempování, ta spíš naopak začíná, nicméně toto bylo ve slevě. A toto bylo také ve slevě, takže podíváme se na to, co jsem si to koupil za hovadiny. Toto je nepochybně svítilna nebo žárovka, respektive svítilna v podobě žárovky. Jsou tady k ní i baterie, takže se ji pokusím zprovoznit a ukážeme si, jak svítí. Tadyhle je plus, takže takhle, tadyhle je takhle. Zatočením a teďko jak pak se to rozsvěcí. Zatažením za šňůrku, respektive takhle vám to ukážu. Tady je naznačeno jednoznačně, že se tahá. Jo, tahá se. Jo, takhle, tak moment. Teď si teda nejsem jist. Jednou zapnout, po druhé zapnout, po třetí vypnout. Má tedy dva stupně, menší světlo, větší světlo. A co je ještě další zajímavost, je tady karabina, dlouhá šnůrka, čili můžete kempovat, můžete si lampičku, žárovičku pověsit, klasicky zaháknout. Tadyhle se udělá nějaký námořnický uzel, aby to neupadlo. A je to. Takže nějak takhle. Kravina. Teď se podíváme tedy na to pouzdro. Dám pryč. Tak tohle pouzdro nebo podobné určitě znáte, je to prostě takový to, tadyhle to naznačený, na řídítka, na opasek a můžete v tom mít chytrý telefon nebo třeba navigaci. Tak tadyhle ještě tohle. Tak, tady se asi nic moc nedozvíme. Multifunkční táska, to není česky. Multifunkční taštička s průhledem. Ano, věřím vám. Tak se na ní podíváme zblízka. Tak, tadyhle atrapa telefonu. Nevím teda, proč je tady tohle, ale budiš nějaké nějaká slídenka. Kousek plastu, kousek papíru, samozřejmě to tam nezůstane. A jinak je tady prostor, řekněme, že by se tam mohla vejít i powerbanka, když by člověk chtěl. Jednoduchý zip, nic na tom není. Tak tohle také odložíme, to tady nestraší. No, teď už můžu sundat druhý brýle, abych nevypadal jako úplný trotl. Každopádně to je z tohoto videa pro dnešek vše, bylo to takové rychlé, nenáročné, doufám, že se vám to líbilo, že jste se dozvěděli něco nového, protože co taky jiného tady s těma kravinama, že jo, než že se na to podíváte zblízka. Já vám strašně moc děkuji za to, že jste to dokoukali až sem, těším se s vámi na viděnou někdy příště u videa na podobné, případně úplně jiné téma. Komentář, like nebo i ten dislike mě potěší, nejvíc mě potěší sdílení tohoto videa. Každopádně to je opravdu vše, já vám děkuji ještě jednou. Naschledanou a mějte se krásně. Tak a teď si s tím jdu hrát.